Vážení a milí přátelé, tak nemáme pro vás dobré zprávičky. Já natáčím venku, už je vlastně tma, takže tady jde také, jako i když jsme tady osvětlený, tak jde špatně vidět. Nicméně natáčíme od nádherné, krásné kočičky, úžasné Emilky srdíčkové, která byla nalezená v lesích na Lounsku, podchlazená, nemocná. Kde se tam vzala? Tu se vzala, nevíme, bylo to daleko od obydlí, jestli ji někdo vyhodil, nebo ji tam zahnalo nějaký zvíře, ale ta kočička vlastně podle nás je v takovém závažném zdravotním stavu, že se tam třeba nějakou dobu už nacházela. Ona je totiž na kost vyhublá, zubožená, výtoky z čumáčku, ale to není všechno. Teta cítí i neurologii tělíčka, když se dělala velká veterina, velká prohlídka, kontrola, tak vyšly na jeho alarmující skutečnosti. Ona je v hluboké, ale hluboké anémii. A bude záležet na jejím tělíčku. Vy to znáte od našich příběhů v tak hluboké anémii, že se obáváme, že na tom anemickém profilu krvičky, které odešly do diagnostické laboratoře, může být imunitně zprostředkovaná událost. Určitě tam budeme mít, co se týče toho i mykoplazmu krevní bakterie, anebo nemusíme, protože navíc je tam ještě pozitivní toxoplazma, ale až vlastně vyšetření v laboratoři na vlastně toxoplazmu nám potvrdí, jak to ve skutečnosti je. Neurologie je, to tam může způsobovat jakékoliv parazitní onemocnění, včetně toxoplazmy. Je v takovém zoufalém stavu, že bohužel netušíme, jak budeme pokračovat dál. Něco nám spapá, kejve se ze strany na stranu, chudinka, malinká. Vy jste zvyklí od nás, že chodí kočičky v různém zdravotním stavu a přátelé, my jsme si mysleli, že máme před sebou koťátko a ono to má zoubky dospělý kočičky, takže myslíme si, že to bude mladší kočička, ale že to až takový koťátko prostě nebude, že může být třeba dvouletá kočička, ale vysílená. A vy vidíte na videjku všechno jakoby větší, takže těžko říct, co a jak a proč a jak se tam holčička dostala do těch lesů a jak je stará. Já jsem mi tady dala ještě jeden druh granulek, aby si vzala. Obavy veliké. Uděláme rekapitulaci. Nemá zoubky mladé kočičky, nemůže to být koťátko, takže už bude o něco malinko starší kočička, sice v mladém věku, ale starší kočička. Je v hluboké, ale přehluboké anémii, to znamená, že tušíme, že tam může být mykoplazma, bohužel i imunitně zprostředkovaná událost, z které je potom jakoby špatná cesta vzhůru a máme tam pozitivní na vstupním testu toxoplazmu a i ta způsobuje neurologii tělíčka, to je špatnou pohyblivost, protože napadá nervovou tkáň. Docela nás ten zdravotní stav překvapil, samozřejmě rýma tam je a tak dále, ale říkali jsme, ona má úplně bílý čumáček, kdo ví, co tam bude. A když nám byla přivezená holčička z Lounských lesů, tak už jsme si říkali, že zase se jsme zopakovali a my si to určitě řekneme v některém tom živém vstupu. Zopakovali jsme úplně to samé, co říkáme vždycky. Raději řešit polámanou zdravou kočičku, jinak zdravou kočičku, nežli třeba nepolámanou, ale s takhle zatíženým tělíčkem, z toho je velmi, velmi špatná cesta vzhůru. A já jsem chtěla říct ještě jednu věc. Vy už nějakým způsobem, když pracujete s mnoha zvířátky, které chodí v takovým vidným stavu, já jsem chtěla říct, že já jsem šťastná, že ona je alespoň v teplíčku, že se tetelí, že se raduje. Fakt vůbec nevím, kde se tam vzala. A to jsou takové důležité věci, že to zvířátko může být v teple, může prostě nějakým způsobem fungovat. A věřte nám, že my jsme nemohli najednou udělat ani všechna vyšetření. My tam musíme mít velké časové odstupy, protože jakékoliv zatížení na její tělíčko vyvolávalo vlastně v té kočičce takový stav, že jsme toho museli nechat, museli přestat a dát jí zase odpočinout. I to vyšetření jí zatěžovalo natolik, že v podstatě nebylo možné udělat najednou vše. Budeme holčičce držet palečky, já jsem šťastná, že může být v teple, ale netušíme, přátelé, jak to bude dál a netušíme to u žádného zvířátka a tady je to takový, že už ty ukazatele některé nám ukazují, že to může, nemusí kočička zvládnout, uvidíme.
Takže mějte se krásně, děkujeme. Naschledanou, ozveme se zase.